Všechny bych tady chtěla moc přivítat na dnešním kluku expertů. Naším dnešním hostem je pan magistr Tomáš Foltín, který je v současné době ředitelem Národní knihovny České republiky. A během dnešní přednášky nám poví něco více o střednědobém plánu rozvoje Národní knihovny České republiky. A také nám něco o tom, jak tento plán je v souladu s prioritami aktuální koncepce rozvoje českých knihoven na léta 2021 až 2027. Tak moc tímto vítám pana magistra mezi námi a doufám, že se přednášku užijete. Tak tímto předávám slovo. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové, milé kolegyně, milé kolegyně, milí kolegové, pardon, teď jsem se toho zamotal. Vážení studenti, děkuji za pozvání na tento blok expertů, kde tedy nepřednáším úplně poprvé, nicméně poprvé v pozici generálního ředitele a předem upozorňuji, že když jsem se koukal do toho, jaké přednášky máte za sebou a jak je ten blok expertů sestaven na jaká témata cílí, tak ta moje prezentace se předem jako velmi vymyká tomuhle konceptu. Není tak živá, nebude určitě tak zajímavá, nicméně myslím si, že pro vaše další profesní cílení a základní informace o tom, co se v českém knihovnictví, potažmo v Národní knihovně České republiky děje, je to velmi jako zajímavé. A já myslím, že můžu mít dotaz, asi dotaz spíš na organizátory. To je normální, že tady koukám do zkratek KKON, PN a tak dále, tedy jmen těch jednotlivých účastníků. Nejste zvyklí mít puštěný jako video i od jednotlivých studentů, protože takhle je to teda šíleně neosobní. Ano, to je normální, bohužel. Chápu, poprvé je to zvláštní, ale je to odvyků. Protože tak, třeba... kdo chce, tak může si zopnout kameru, aby se pan ředitel necítil neosobně. Já bohužel tam se to dneska zrovna rozbilo, tak se omlouvám. Ne, já to určitě zvládnu. Já jim, jako když už se teda bavím o nějakých plánech a vizích, tak my samozřejmě v rámci vedení Národní knihovny fungujeme prostřednictvím videokonferencí, protože se samozřejmě snažíme najít nějakou cestu, abychom minimalizovali riziko těch covidových dopadů, které by se tady rozšířily v momentě, kdyby došlo k nějakému většímu ataku COVID-19 u nás knihovně. To znamená, už víc než rok vlastně porady vedení jsou kompletně video a jedna z prvních věcí, které jsem zavedl po svém nástupu do funkce, bylo to, že jsem chtěl, aby vlastně všichni, kdo na té poradě vedení jsou, měli puštěnou kameru. Jednak abych teda viděl, že je poslouchám, to, nebo teda, že mě poslouchají. To je jeden takový jako... To je jako přízemní důvod, ale ten hlavní byl ten, že si myslím, že je fajn, aby se ty lidi viděli, aspoň tedy prostřednictvím těch kamer v momentě, kdy se nemůžou potkat fyzicky. Nicméně, pokud se na to takhle zvyklí, tak já si tady budu za každou tou zkratkou někoho představovat a myslím, že to zvládnu i bez toho. Nicméně tedy, tak pojďme teda k té přednášce. Já jsem se zavázal, že tedy připravím krátký příspěvek o tom, kam tedy Národní knihovna pod mým vedením má směřovat. Nicméně se dostanu k těm jednotlivým bodům toho, kde se Národní knihovna nachází, v jakých oblastech, v jakých klíčových prioritách má své cíle, tak bych já řekl pár základních informací o Národní knihovně. Já tedy předpokládám, že Národní knihovnu znáte, že o jejím poslání a úkolech jste detailně seznámení z těch jednotlivých základních přednášek, které jste jistě slyšeli v předchozích ročnících, nicméně opakování matkou moudrosti a pár věcí já jako řeknu znovu. Chtěl bych na začátek uvést, že Národní knihovna, tady vidíte tedy citát ze základních statutárních dokumentů Národní knihovny, je definována jako knihovna s univerzálním knihovním fondem. A tady, proč mám začerveněné to druhé sousloví, trvale uchovává, protože Národní knihovna ze svého poslání je konzervační knihovnou. Jsme takovou tou v uvozovkách knihovnou poslední záchrany, to znamená pro budoucnost, pro budoucí generace jsme tou institucí, kde by se mělo zachovávat to národní kulturní bohatství české literatury v tom nejširším úhlu pohledu a samozřejmě do toho vstupují i další typy dokumentů. Dále vlastně samozřejmě máme ve svých činnostech spojenou tu úlohu s pětou se službami, s rovným přístupem k veřejným informacím a tak dále. Nicméně já bych tady řekl, že opravdu třeba ve srovnání s dalšími typy knihoven, jakými jsou například městské knihovny,
i naše nejbližší velmi vážená sousedka Městská knihovna v Praze. Máme trochu jiné poslání, to znamená, nejsme primárně zaměření pouze na výpůjční a další služby, ale u nás je tedy opravdu fatálně důležitý ten koncept toho trvalého uchování. Jistě znáte naši hlavní budovu, tady můžete se podívat na obrázku, jimž je barokní areál Klementýna v centru Prahy, který je s knihovnou a se vzděláváním a vůbec i s těmi nynějšími úkoly, které Národní knihovna řeší zpětý po zadu let a staletí. Ten prostor v sobě nese mnoho výhod, jakými jsou umístění v centru Prahy, o kterém jsem se už zmínil, ale zároveň i to, že tady pořád je vnímán takový ten genius loci právě toho Centra české vzdělanosti. Druhou budovou hlavní, kterou máme, je centrální depozitář Roskivazy, který slouží v současné době primárně jako takové tu technické zázemí knihovny. Tam Roskivaz má dvě části, jednak tedy starou budovu a pak nově přistavený depozitář, na který by měla v příštím roce navázat stavba té druhé půlky toho centrálního depozitáře. A základní taková myšlenka, která se za tou sídelní strukturou, o které budu mluvit potom ještě dál, skrývá, je ta, že Klementýnum by mělo být prostorem, kde budou uchovány a prezentovány ty fondy, jež jsou s touto lokací nedílně spjaté, to znamená historické hudební fondy, fondy Slovanské knihovny, fondy Knihovnického institutu. A do Hostivaze by se měly přesunout zejména takové ty v uvozovkách technické úseky knihovny, to znamená celá linka zpracování, včetně akvizice, která se do Hostivaze přestěhovala v nedávných týdnech. Je tam vlastně velké centrum zaměřené na digitalizaci knihovních fondů. V Hostivaze se také nalézají konzervátorská, restaurátorská pracoviště a samozřejmě tím, jak je to i pojmenováno, jde tedy hlavně o depozitární prostor pro uložení našich fondů. Dál bych chtěl uvést to, že fondy Národní knihovny jsou opravdu bezbřelé a bohaté. Mimo takových těch základních dokumentů, které si dokážete představit, a tady vidíte tedy fotografii kodexu Vyšehradského, máme samozřejmě řadu dalších rukopisů a starých tisků, máme významné hudební sbírky, máme i sbírky mapové, velmi zajímavé, zadu novodobých fondů, zejména těch klasických monografií a celých zad periodik, ale máme i velmi jako zvláštní fondy. Zde můžu zmínit například v rukopisném udělení uložené papírové dokumenty a tak dále. To znamená, ta šířka těch fondů je opravdu obrovská a my musíme najít cestu, jakým způsobem chránit a prezentovat ty dokumenty, to je jejich nejširší celistvosti, kterou máme k dispozici. Takže je to velmi složitý a velmi náročný úkol, který je takovou výzvou do budoucna, se kterou se Národní knihovna potýká. Takže abyste si udělali srovnání, máme tady tedy sbírku kopisu, ale většina skladišť vypadá nějak tak, jak si tady dovedete představit a jak ji tady vidíte na obrázku, to znamená mobilní regálové konstrukce, plné knižních svazků, osignovaných a připravených pro distribuci uživatelů. Bohužel, a už jsem tady jako nakousl, tím, že máme tu konzervační povinnost, tak se potýkáme opravdu mnohdy s velmi špatným stavem těch knih a periodik. Kritické hodnoty jsou spojené zejména s procesem stárnutí těch svazků, který je ovlivněný tou kyselou hydrolýzou, které vede k tomu, že ty svazky jsou mnohdy ohroženy poměrně významným rozpadem. To znamená, mnohdy sám ten papír rozpadá vyloženě pod rukama a je potřeba hledat jinou cestu, jak tu informaci, jak ten dokument zachovat do budoucna. A pak samozřejmě je tu spousta problémů spojených s rozpadem vazby a tak dále. To znamená, že tady si dokážete na základních ilustrativních obrázků dělat představu o tom, jak mnoho těch fondů je poničených, tak si uvědomujete, že právě ta konzervační povinnost do budoucna je pro knihovnu velmi jako náročná, ať už z hlediska logistiky, financí, technologií a podobně.
A pak tedy je tady vyloženě ilustrativní obrázek a za chvilku se k tomu dostanu blíž. Národní knihovna patří mezi lídry digitalizace knihovních fondů napříč republikou a když se vlastně pokusíme tu digitalizaci v knihovnách zahrnout do nějakého širšího konceptu digitalizace v rámci paměťových institucích, tak platí, co už jste asi mnohokrát slyšeli a co sami můžete navnímat, že digitalizace v prostředí knihoven je asi nejdále ze všech. Máme funkční standardy, existuje jasná metodika, jak ta digitalizace má vypadat. Jsou tady různé koncepční dokumenty, které tu digitalizaci definují. A když si zamyslíte nad tím, kolik těch dokumentů reálně je, tak podle posledních počtů, které jsme prováděli někdy na začátku roku 2021, to vychází tak, že je v České republice dostupných zhruba 100 milionů stran digitalizovaného obsahu, což je opravdu jako hrozné množství a v porovnání s dalšími zeměmi, včetně vlivu na finance, na personální náklady, které jsou s tím spjaté, právě na tu zmíněnou logistiku a další faktory, je Česká republika opravdu jako jednou ze špičkových zemí, která se týká digitalizace knihovních fondů, což třeba bylo prokázáno i v případě kontroly Národního kontrolního úřadu, která probíhala v Národní knihovně a Moravské zemské knihovně, kdy vlastně oni právě se zaměřovali na tu oblast těch digitálních dat a opravdu jako konstatovali, že tady není vůbec jako žádná výhrada, není co vytýkat a že knihovny opravdu minimálně ty dvě zmíněny, ale samozřejmě mezi jde počítat i zadu dalších, dělají maximum pro to, aby ta digitalizace nějakým způsobem běžela. Tady ještě jsem si dovolil použít tabulky, které zpracoval v roce 2016 kolega Vít Richter, předseda Ústřední knihovnické rady. A ty tabulky nějakým způsobem popisují, jakým stylem je učiněna skladba fondů v Národní knihovně. Já jsem ty tabulky aktualizoval tak, aby byly platné zhruba k začátku letošního roku. A co bych tím chtěl říct, je to, že v dnešní době se pohybujeme v procentně tak, že zhruba 80% fondů Národní knihovny je fondů novodobých a 20% jsou právě ty historické, hudební a další specializované sbírky. Do budoucna, jak vlastně odhadujeme nějaké procesy akvizice, které nějakým proklamativním výpočtem do budoucna pořád žijí zhruba tu úroveň 100 000 svazků ročně, tak to procento sebe čím dál tím vychylovat, protože těch dokumentů, které by byly schopny náležitě obohatit historické, hudební a další specializované sbírky, přece není tolik a jedná se v případě různých nákupů opravdu o jednotlivých průběhů let, tak právě v rozdílu v tom ty novodobé dokumenty budou dále narůstat. To znamená, to procento mezi vzácnými a novodobými dokumenty se bude dále vychylovat. A je právě otázka, jakým způsobem s tím Národní knihovna a obecně ty další knihovny s konzervační povinností naloží a jak vlastně budou postupovat z hlediska v tomhle případě zejména zpřístupní a jejich uložení. To znamená, ty náklady na ten nárůst fondů budou geometricky narůstat a je s nimi potřeba nějakým způsobem kontinuálně počítat. Já teďka, jak už tady zaznělo v úvodu, mám za cíl dneska představit nějakou koncepci rozvoje knihovny ve střednědobém výhledu. Tady bych chtěl říct, že ta přednáška bude navazovat na takovou, na moji strategii, nazvanou koncepce rozvoje Národní knihovny na léta 2021-2026, kterou jsem překládal v rámci výběrového řízení na pozici generálního ředitele v roce 2020. Já teda se snažím, a to tady zcela otevřeně přiznávám, do této koncepce průběžně nahlížet a dívat se, jestli ty vize, které jsem tady nějakým způsobem se pokusil načetnout v tom listopadu loňského roku, jsou stále platné a i zhruba po tom více než ročním odstupu mohu říct, že ty základní cíle, které jsem se snažil o ní definovat, stále platí a že se Národní knihovna v nich snaží dělat, co může. My se tedy snažíme v rámci Národní knihovny, protože jsem takový jako velký koncepční dokument, je velmi složitý na uchopení ty jednotlivé úkoly, jak rozdělit v průběhu jednotlivých let a dát si nějakou základní strukturu, jakým způsobem to kontrolovat. A tady vám ukazuju náš jakoby vnitřně používaný dokument, který právě slouží k tomu, že máme vytipováno určitou množinu klíčových úkolů na ty konkrétní měsíce a léta. Z těch jako zhruba 90 průběžných velkých nebo drobných úkolů jsme si vytipovali 11 hlavních priorit, které se snažíme plnit a vlastně po kvartální úrovni a ty cíle sledujeme.
Nicméně teď pojďme se už vložně dostat k tomu meritu té prezentace. Chtěl bych říci, že Národní knihovna je velmi specifická instituce, o čem jste už jistě mnohé slyšeli a jistě se s tím ještě do budoucna seznámíte. Některé ty základní body už jsem tady načetl v tom úvodu, nicméně teď se ještě pokusím znovu sumarizovat, tak abyste si je dobře zapamatovali. Chtěl bych říci to, že Národní knihovna je knihovnou mnoho rozdílů a mnohé přístupy k jejím činnosti a k jejím úkolům jsou velmi jako diverzifikované. Už jsem tady zmínil to, že Národní knihovna je tou Národní knihovnou s tím malým N, to znamená tou hlavní knihovnou pro to trvalé uchování dokumentů do budoucna. Na druhou stranu díky síti jednotlivých krajských knihoven a vůbec i síti dalších knihoven v rámci Prahy. Pořád sehráváme tu klíčovou roli centrální vědecké knihovny pro ty pražské studenty. To znamená, má to spoustu dopadů do fungování knihovny, tenhle ten rozdíl, tato ta disbalance. A pro nás je toto důležité i zejména s tou optikou, že máme nakoupených řadu různých elektronických zdrojů, databází a podobně. A musíme tedy v rámci různých těch finančních a akvizičních procesů myslet právě i na to, že nemůžeme ty dokumenty pořizovat pouze za tím účelem té ochrany, ale zároveň pro tu podporu těch studentů, což patří mezi naše základní činnosti. Co vnímám jako ještě více důležitý fakt, je potřeba si uvědomit, je to, že Národní knihovna je v skutku hybridní instituce z hlediska těch fondů. Já už jsem tady mluvil o těch historických a novodobých fondech, o tom členění. Nicméně, když se podíváme i zpátky do nějakých vizí, které byly formulovány a česko-slovenském území, ať již doktorkou Stokvasovou nebo docentem Katuščákem, tak opravdu je potřeba si uvědomit, že Národní knihovna moderního rázu je v podstatě paralelní institucí dvou typů fondů, to znamená na jedné straně fyzický sbírek, na druhé straně digitální sbírek. A když si vlastně projdete celou tou jakoby strukturou té knihovny nebo toho oboru, tak v podstatě jakékoliv procesy jsou používané a implikované v těch analogových fondech, tak jsou paralelně použité v těch digitálních. A když se to jedná akvizice, to znamená vyjednávání v případě digitálních dokumentů o zisku různých elektronických kopií, přes zpracování těch fondů, k uložení těch fondů, v tomto případě v nějakých datových silech, na rozdíl od těch klasických shredů a tak dále. To znamená, v podstatě tady máte konstrukty dvou vedle sebe paralelně fungujících knihoven, které se navzájem ovlivňují například tím procesem digitalizace, ale je potřeba to koukat tím duálním úhlem pohledu. Už jsem tady zmínil, že jsme tedy zaměření na to uchování bohemikálního dědictví. Nicméně musíme se nějakým způsobem snažit docílit toho, abychom byli opravdu otevřená instituce, která bude schopná podporovat vědu, výzkum a rozvoj české vzdělanosti napříč těmi větnými obory, samozřejmě se zaměřením na tu naši klíčovou sbírkotvornou činnost, která je spojená se společenskými a přírodními vědami. Ze své podstaty z knihovního zákona i z vlastního statutu jsme definováni jako centrum českého knihovnictví. Na druhou stranu je potřeba si říct, že Národní knihovna sehrává tu svoji národní roli nejen v našem státním měřítku, ale zastupuje síť knihoven i v řadě mezinárodních aktivit. Jsme v činí řadě mezinárodních projektů a některé ty činnosti, které děláme, například digitální knihovna Manuskriptorum, je opravdu jako v současné době celoevropským projektem. To znamená, je potřeba si budovat tady tu svoji odpovědnost a tu roli na národní, ale zároveň na té mezinárodní úrovni. A poslední věc, kterou bych rád zmínil, a už jsem ji teda taky nakousl, ta se týká toho, že jsme prostě zpěti s tou staletou historií toho Klementýna, která nějakým způsobem předestírá tu stabilitu a dlouhověkost té instituce. Na druhou stranu musíme být připraveni provozovat moderní systémy a snažit se tvořit moderní knihovnu, což je takový jako věčný souboj právě s tou lokací toho Klementýna, která nějakým způsobem ze základu odporuje tomu, aby se tady vznikaly nějaké velké otevřené prostory a podobně, protože přece jen ta budova má ten jistý klášterní charakter.
Budu taky mluvit o těch jednotlivých prioritních oblastech, o kterých jsem psal v té své koncepci. Snažil jsem se tedy to nějakým způsobem učili této prezentace, ale té koncepce samotné, sestavit do několika dílčích logických celků. To znamená, budu nejprve mluvit o digitální prostředí, pak o sídelní struktuře knihovny, pak o provozu právě těch centrálních služeb, systému a projektů. Budu mluvit o výzkumu a vývoji, což je nedílnou součástí aktivit Národní knihovny, a pak se pokusím nastínit nějaké vize směrem k transformaci a modernizaci toho vnitřního prostředí Národní knihovny České republiky, tak aby u ní přestala platit taková ta teze o té dlouhodobé stagnaci. Vezmu to tedy ze širšího úhlu pohledu. Začneme těmi digitálními daty. Součástí té digitalizace je i oblast dlouhodobé archivace digitálních dokumentů. Tady knihovna Národní ve spolupráci s Moravskoslezskou jsou klíčové instituce pro celou oblast českého knihovnictví, protože ve svém dlouhodobém úložišti ukládají nejen data vzniká ve vlastní produkci, ale zároveň i buď na základě separátních smluv, či na základě různých programů Ministerstva kultury i data z dalších organizací. Problém, kterým se české knihovnictví a zejména tedy Národní knihovna s Moravskoslezskou knihovnou v současné době nachází, je to, že ke konci příštího roku přestane platit další ta úroveň podpory směrem k tomu provozu toho dlouhodobého úložiště, a my se nyní musíme nějakým způsobem jako začít rozhodovat, jakým směrem se vydáme dál. První možností je tedy to, že Národní knihovna ve spolupráci s Moravskoslezskou knihovnou budou dále provozovat takovéto kvazi rezortní velké úložiště, kde budou ukládány veškerá data právě ze sítě knihoven a výběrově i některých dalších paměťových institucí, což je velmi náročné na provoz, velmi náročné na finanční kapacity a velmi náročné i na vnitřní hardwareovou infrastrukturu těch organizací. A nebo jestli tady vznikne nějaká decentralizovaná varianta, která byla postavena na menších, ne tak robustních open sourceových řešeních, kdy vlastně bude část odpovědnosti za to dlouhodobé uchování prostě přesunuta směrem k těm jednotlivým dílčím organizacím a nebude to takovým způsobem centralizováno. My jsme se zavázali ve spolupráci s knihovnou Akademie věd, že zpracujeme analýzu vnitřní struktury toho LTP úložiště, kde představíme i nějaké vize, kam by se to mohlo v knihovně ubírat. Tady bych chtěl říci, že ta základní analýza je hotová a tady přesně ta střednědobá ten střednědobý plán Národní knihovny se snoubí s tou velkou koncepcí rozvoje českého knihovnictví, kde vlastně ta druhá paralelní rovina vzniká právě pod vedením Martina Hotáka v knihovně Akademie věd. Takovým dílčím cílem letošní rok je vlastně mít tyto dva analytické dokumenty k dispozici a vzájemně je začít připravovat nějaké jako řešení, které by potom předloženo Ministerstvo kultury, aby samo Ministerstvo kultury mohlo navnímat, jak je to komplexní záležitost a zamyslet se nad tím, jaká ta varianta bude pro Českou republiku lepší a udržitelnější do budoucna. V rámci digitálního prostředí samozřejmě jsme velmi hrdí na naše digitální knihovny, které tady provozujeme, respektive na tři velké digitalizační projekty. Předpokládám, že je všechny znáte, ale stejně je pro jistotu zopakuju. Je tady Manuskriptorium, digitální knihovna rukopisů a starých tisků. Máme Národní digitální knihovnu postavenou na bázi systému Kramerius, která prezentuje moderní kulturní dědictví knihoven. A pak tady máme poslední projekt WebArchiv, který trvale už od roku 2021 ukládá kulturní dědictví webových zdrojů, kdy jsme vlastně letos oslavili 20. výročí tohoto dlouhodobého uchování a v porovnání s těmi dalšími světovými projekty Národní knihovna České republiky opravdu uchovává webový archiv zhruba na druhém až třetím místě v celém světě z hlediska té kontinuity. Ty projekty jsou velmi dobře hodnocené, ať už u nás nebo navenek, nicméně i v nich je potřeba nějakým způsobem hledat kroky k té modernizaci. Jednak tedy je nutné nějakým způsobem řešit financování těch projektů, zajištění těmi personálními silami a infrastrukturou a zároveň ty věci standardizovat. V jednotlivých tedy v
těch digitálních knihovnách chceme do budoucna dospět k tomu, že manuskriptům bude plnohodnotně zešeno na bázi takzvaného public-private partnership zešení nebo na zešení v formě nějakého inovačního partnerství, tak aby byly jednoznačně jako vymezené ty role těch jednotlivých organizací, které se na tom rozvoji manuskripta podílí. Z hlediska té novodobé digitalizace před námi velký plán dokončit migrace těch starších dat, tak abychom všechno měli v jednotné struktuře. A z hlediska toho webového archivu musíme začít vymýšlet nějakou širší a robustnější infrastrukturu, protože se bavíme v současné době skoro o 500 terabajtech dat, která v tom webovém archivu jsou uložená. Obecně vědomi si tedy té koncepční role a metodické napříč českým knihovnictvím jsme si řekli, že dopracujeme ty chybějící dokumenty, které v rámci procesu digitalizace tady v České republice dlouhodobě chybí. To znamená, máme tady napsat nějaká interní opatření k urychlení digitalizace těch specializovaných sbírek. Máme zpracovanou konečně plnohodnotnou strategii vnitřní zaměřenou na digitalizaci novodobých fondů. A tato strategie je dobře propojená i na plány Moravské zemské knihovny v Brně. A teď do konce roku vlastně finišujeme na práci ohledně národní strategie digitalizace, kde tedy budou stanovené odpovědnosti a kompetence jednotlivých knihoven v rámci jejich fondů a bude to začínat do nějakého plánu do budoucna. V tomto digitálních prostředích chceme provádět i další kroky směřující k využitelnosti těch dat. Máme tady několik projektů, které se zabývají přípravou pokročilých API rozhraní, různých exportních nástrojů, formátů a další datových setů pro práci vědců, zejména v oblasti digitálních humanitních věd. Jsme aktivní několika výzkumných projektů, jako je celá ten DL4DH, je tady uvedený. Zároveň se snažíme ta data dostat do různých vzdělávacích úrovní. Spolupracujeme s řadou středních škol, navázali jsme spolupráci s některými vysokými školami, připravujeme aktualizovanou verzi manuskripty a poškoly, kdyby byly tedy dostupné školám ty klíčové nosné dokumenty, které jsou důležité pro naše národní kulturní dědictví. A chceme dále tedy pracovat i v rámci různých stáží a hostování tady studentů, ať už ze celých tak vysokých škol na běžném chodu knihovny a nejen tedy v tomto případě v rámci digitálního prostředí, ale už máme navázané nějaké vazby i ohledně třeba podpory knihovny z hlediska různých grafických prací. Máme tady několik stážistů ze střední škol, kteří nám pomáhají s některými těmi základními standardními aktivitami a tak dále. Nicméně myslím, že tady je do budoucna nějaká cesta, kdyby Národní knihovna měla ukázat své pole působnosti právě v rámci spolupráce s jednotlivými formami vzdělávání. Nyní se dostávám už k bodu číslo 2 a ta se teda týká sídelní struktury, což je taky velmi často mediálně popíraná otázka. Já předpokládám, že jste všichni slyšeli o těch záležitostech spjatých s takzvanou Kaplického knihovnou na Letné. Tady k tomu bych chtěl říci to, že Národní knihovna už se musí do budoucna prostě vymanit s tím sepětím právě s touto vizí, s tímhletím konceptem. A je třeba si uvědomit, že vlastně ty původní vize, které vyvrcholily výběrovým řízením, to architektonickou soutěží a vítězstvím tedy toho Kaplického projektu, byly definovány někdy mezi lety 2002 až 2006. Dneska jsme o 15 let dále. Knihovna, knihovnictví se prostě strašně změnilo a už nelze spoléhat na tu původní vizi. Je potřeba dát potenciální novostavbě Národní knihovny novou myšlenku, která by měla kopírovat ty aktuální potřeby knihovny a možnosti knihovnictví, akcentovat mnohem více právě ty varianty použití digitálních dat, akcentovat to, že už nemůže jít v podstatě o nějaký moderní sklad z rychlého dostupnosti těch fyzických dokumentů, musí jít spíše o prostor, kde tady bude modulárně otevřený všem možným aktivitám, všem možným typům služeb a bude to vlastně prostor, já tomu říkám prostor s přidanou hodnotou, to znamená, bude tam právě vstupovat role té knihovny, která může právě podporovat ten společenský ruch na tom daném místě, ale zároveň vlastně může přispět k rozvoji vzdělanosti a novým potřebám těch vysokoškolských a dalších pracovníků.
V současné době jsme nějakým způsobem v knihovně upravili ten původní koncept, který byl hodně přelývavý a mnohdy se stávalo, že tady probíhalo několik stavebních aktivit napříč a tento stav, kdy teda těch stavebních aktivit bylo najednou více, ovlivňovalo chod knihovny tím způsobem, že spousta dokumentů byla vystěhována do externích skladišť, nebyly dostupné uživatelům a potom vlastně křivka jejich používání i počtu uživatelů stejně padala. Takže chceme jít spíše systematicky, připravovat ten projekt na tu novostavbu, ale zároveň vlastně nejprve dostavit to depozitární sídlo v Hostivazi, kam by se přestěhovali fondy z Klementína a zároveň ta odvolená pracoviště, to znamená knihovna, by mohla nějakým způsobem normálně fungovat a potom tedy jít do těch dalších fází té revitalizace. Všechno, o čem se tady bavíme, musí jít v souladu s nějakou vnitřní debatou, tak aby ty rozhodnutí nebyly přijaté pouze na základě nějakých ad hoc okamžitých pocitů a je potřeba ty teze formulovat i směrem k té širší společenské debatě, zapojení dalších specialistů z různých oborů, ať už to demografie, urbanismus a tak dále. To znamená, musíme tu diskuzi k směrem k novostavbě opravdu opřít o jednoznačně definované parametry a nestupovat do toho na žádné jako emoční úrovni. Vše musí být prostě nějakým způsobem projektováno s výhledem na několik desetiletí, či spíš se staletí do budoucna, protože výběr vhodné pozice, vhodné lokality pro tu knihovnu, její struktura, její vzhled, její poslání, její funkce prostě ovlivní chod té knihovny opravdu do budoucna. To znamená, nelze na to se dívat nějakým zmatečným úhlem pohledu. V rámci těch centrálních služeb bych chtěl uvést zejména to, že Národní knihovna provozuje na základě produktu od Ex Libris Alef spoustu páteřních knihovních systémů. To znamená, na různých jiných institucí se nebavíme pouze o knihovním systému na lokální bázi, to znamená poskytujícím ty služby pro tu danou instituci. Nicméně my sbíráme, spravujeme a opečováváme data, která jsou nějakým způsobem vzniká ze spolupráce zady českých knihoven a dalších paměťových institucí, ať už se bavíme například o národních autoritách, souborném katalogu a zadě dalších služeb. To znamená, když budeme do budoucna přemýšlet o tom, kam se má ta správa a ten provoz knihovního systému vyvíjet, je potřeba myslet na to, že to má právě ten dopad na ty další organizace, ať už z hlediska těch datových přenosů či dalších vazeb. A nelze postupovat tak, že bychom si vybrali řešení výhodné pouze pro nás. Je na to potřeba koukat optikou těch našich centrálních povinností a probíhat to s těmi dalšími organizacemi, abychom vybrali řešení, které bude schůdné a podobně jako byl nebo je systém Alef používaný po zadu let, tak i toto bude řešení nutné používat do budoucnosti po mnoho dalších let. Tady velmi vítám to, že se nám daří si zástupci dalších knihoven, ať už akademických, krajských, nebo těch, které jsou s námi zahrnuty v těch takzvaných klastrových službách, což je Vědecká knihovna v Olomouci a Moravská zemská knihovna v Brně, hledat nějaké řešení, které by bylo výhodné pro všechny. Na druhou stranu říkáme to všude, není to tak, že bychom se chtěli v tuto dobu toho Alefu zbavovat. V rámci těch centrálních systémů provozujeme samozřejmě spoustu dalších nástrojů, které nejsou spjaté s těmi knihovnickými daty. V dobách nedávno minulých a vlastně i v dnešní době hodně rezonují ty možnosti zpřístupnění digitálního obsahu ve zvláštních režimech. Velmi dobře byl hodnocen ten režim zpřístupnění v době COVID, který byl otevřený všem akademickým pracovníkům, studentům vysokých škol a dalším těm podsobným skupinám lidí, tak aby mohli v době COVIDu, kdy byly ty paměťové instituce uzavřeny, psát své ročníkové a další kvalifikační práce. Teď tady máme i ten režim zpřístupnění takzvaný díla nedostupný na trhu, který nám umožňuje u těch děl, které opravdu nejsou nedostupná na trhu, je zase prostřednictvím naší digitální knihovny zveřejňovat v souladu s těmi licenčními podmínkami, které k tomu máme uzavřené. Proč o tom mluvím, je ten fakt, že opravdu ta práce s těmi digitálními daty je velmi, velmi důležitá a myslím si, že i v návaznosti na ty
vazby a spojení, které jsme se tady vypěstovali, ať už s držiteli autorských práv nebo s nakladateli, vydavateli a všemi těmi dalšími skupinami, které se kolem toho pohybují, jsou velmi nosné a můžeme s nimi pracovat do budoucna. A my jako knihovny jsme jim velmi vděční, že ta spolupráce je velmi takto aktivní a oboustranně důležitá. Chceme samozřejmě hledat i nějaké další cesty směrem k tomu provozu těch centrálních systémů. Vyjednáváme například s Moravskou zemskou knihovnou a knihovnou Akademie věd o takzvaném konzorciálním řešení provozu České digitální knihovny. Spolupracujeme s Městskou knihovnou Praze na projektu Centra, který slouží pro zpracování krásné literatury. Spolupracujeme s různými wiki organizacemi na propojování našich databází a metadat a podobně. To znamená, jsme si vědomi té centrální role a chceme s těmi daty, které máme k dispozici, pracovat. Mluvil jsem tady na začátku, že další skupinou, která je velmi významná pro Národní knihovnu, je výzkum a vývoj. Je zajímavé pro vás, že i na řadě různých projektů spolupracujeme přímo s Masarykovou univerzitou v Brně. Nicméně i samostatně Národní knihovna v podstatě špičkovým pracovištěm z hlediska výzkumu a vývoje ve všech těch oblastech knihovnictví a s mnohým jako přesahem do té další sítě paměťových organizací. To množství těch projektů vidíte na obrazovce, je jich opravdu hodně. A co považuji za velmi důležité, je to, že jsme opravdu velmi vysoce hodnocení. Máme dlouhodobě to hodnocení B, což je v podstatě na úrovni 2 až 3 nejlepších organizací v rámci rezortu kultury. To znamená, je to opravdu velmi důležité. A už jsem tady zmínil to, že v rámci spolupráce s různými univerzitními pracovištěmi, včetně Masarykovy univerzity, máme v různých celovědeckých infrastrukturách dokonce to nejvyšší hodnocení, v tomto případě 5. Do budoucna samozřejmě chceme pracovat na dalších projektech. Rádi bychom dále spolupracovali s různými výzkumnými organizacemi, univerzitami a podobně a snažili se to české knihovnictví posouvat dál, protože spousta těch věcí, které byly vyvinuty v rámci těch výzkumných projektů, mají celoevropský přesah a spoustu těch, ať už třeba zdrojových kódů, tak třeba metodik a různých postupů třeba v oblasti konzervátorství a restaurování těch dokumentů od nás ty zahraniční instituce přejímají. To znamená, opravdu to není tak, že by to dělali jsme zbytečně. Je tady i samozřejmě ta role Národní knihovny směrem na venek, nejen tedy z hlediska předávání těch dat, ale vůbec působení Národní knihovny ve různých těch mezinárodních organizacích. Je potřeba, aby jsme se podíleli na té tvorbě těch koncepčních dokumentů, podkladů pro Ministerstvo kultury a další státní orgány, tak aby se to knihovnictví posouvalo dál, což se efektivně projevilo už v případě přípravy té velké koncepce rozvoje českého knihovnictví a je nutné tedy, aby se do těch plánů na rozdíl od minulých let zapojoval právě generální ředitel, že potom má to větší mandát a je to mnohem lepší vyjednávat ty cíle, které máme naplánované. Z hlediska vnitřních kapacit, což už je vyloženě interní, protože to vezmu velmi rychle, chceme nějakým způsobem modernizovat tady vnitřní agendy, chceme zefektivnit chod těch podpůrných systémů, tak aby spolu ty nástroje komunikovaly, protože pro mě je absolutní nonsens, aby tady, dejme tomu, některé ty systémy, které jsou rozdrobené napříč knihovnou v ekonomických a provozních sekcích, prostě nebyly si schopny navzájem předávat data a potom odborní pracovníci ztráceli svůj důležitý čas v tom, že musí stejné informace vyťukávat do řady systému. To znamená, je tady potřeba tyto systémy unifikovat, nasadit jim nějaká komunikační rozhraní a ta data v nich propojit. Zároveň, co jsem tady chtěl určitě uvést, je to, že jsem proto, abych tady podporoval i nějaký vnitřní rozvoj té instituce, abychom podporovali vzdělávání knihovníků, protože ten svět knihovnictví se opravdu dynamicky mění, tak jak se mění i celá společnost a je potřeba, aby ti lidé, kteří tady stabilně pracují, prostě měli možnost se rozvíjet, aby měli nějaký prostor, jak ty trendy sledovat. Takže to je věc, kterou určitě knihovně chceme podporovat. Společně s tím vnitřním rozvojem organizace se snažíme modernizovat řadu vnitřních různých předpisů, což je taková ta suchá část té knihovnické práce. Nicméně je potřeba, aby ty věci, ať už jsou to různé spisové skartační zády, různé směrnice o veřejných zakázek, kontrolní mechanismy a podobně, byly prostě v souladu s platnou českou legislativou, aby byly navzájem propojitelné, aby se navzájem nenegovaly a aby v tom nebyla s proměnutím taková divočina, jako bývá občas některých celých judikaturách různých soudů.
soudů, které mnohdy jdou vložně proti sobě. Je potřeba, aby ty věci byly v nějakém souladu, v sounáležitosti, aby navzájem propojené a navzájem se dobře doplňovaly. Je to taková, jak to řekl, ne úplně záživná část té knihovnické práce, na druhou stranu je určitě důležitá a Národní knihovna je samozřejmě v rámci těch svých cílů a vizí připravena tyto dokumenty samozřejmě nějakým způsobem sdílet s tou další odbornou komunitou, dalšími knihovnami, tak aby to knihovnictví se posunulo dál i z hlediska aktuálních podob těch jednotlivých dokumentů. Co se mi daří, a to jsem v té své politice měl taky věnováno, a teď už se dostáváme na úroveň toho, co se udělalo a co se má udělat a jak to jako běží, je tedy i nějaká práce s tím personálním kapitálem. Tady jsem si dovolil vytáhnout nějaká jména, která u nás nově pracují. Chtěl bych říct si to, že to jsou opravdu jako většinou mladší ročníky, jsou to velmi nadaní lidé, kteří si myslím, že pro tu knihovnu můžou být do budoucna velmi přínosní. A mluvím o tom, protože je potřeba, abychom byli schopni pracovat s tím personálním kapitálem, který tady máme. A já bych byl rád, aby to tady na toto zaznělo, že pro mě jako není důležitý jako prvotní kritérium věk toho daného člověka, ale jde mi o to, aby ty lidé byli schopni sami se učit, aby byli schopni moderně myslet a to je, já bych řekl, negenerační záležitost. Sám jsem se potkal ve své pracovní kariéře s lidmi, kteří byli třeba 25 až 30 let a prostě těmhletěm tomu otevřenému způsobu myšlení vůbec nebyly nakloněni a nebyli toho schopni. Na druhou stranu už jsem tady třeba uvedl na začátku Víta Richta, kterého asi znáte jako nestora českého knihovnictví, jemu je už teďka vyloženě přes 70 let, ale pořád má knihovně a knihovnictví co dá, protože jeho myšlenkové pochody jsou opravdu moderní, svěží a je ochoten prostě řešit spoustu věcí úplně neocelým způsobem. To znamená, není to generační výpověď, je to o tom, že chci, aby v Národní knihovně pracovali lidé, protože to práce v Národní knihovně bude posláním a budou schopni prostě přihlížet těm vnějším trendům a snažit se je implementovat, pokud ne tedy přímo vytvářet a dávat je vlastně do té společnosti. Pak tady samozřejmě chceme udělat spoustu práce s ním spojené s komunikací knihovny navenek, že tady si myslím, že knihovna nebyla dlouhodobě schopná propagovat své dobré činnosti navenek a myslím si, že pokud bude dobře propagovaná Národní knihovna České republiky, tak si myslím, že to může mít široký pozitivní vliv i na propagaci českého knihovnictví jako takového. To znamená, snažíme se tedy dávat dohromady nějaké aktuálně nosné výstavní programy. Chceme, aby v Národní knihovně ty výstavy, pokud budou probíhat, byly vždy paralelně ve virtuální fyzické podobě v nějaké té podobě té výstavy. Chceme modernizovat web, chceme modernizovat komunikační politiku na sociálních sítích a dalších médiích. Chceme dělat spoustu věcí, takže se můžete těšit, že se nám to snad podaří, že se do toho veřejného prostoru zapojíme mnohem víc, než to bylo zvyklem. Teď už se tedy dostávám k tomu, co nás tedy čeká v příštím roce a přes příštím roce z hlediska nějakých těch plánů. Tady jsem to rozdělil podle toho sekčního třídění v Národní knihovně na oblast tu rutinně odbornou spojenou s knihovnictvím, na oblast těch digitálních technologií a potom na nějaké ty provozní celky. Co bychom chtěli, je tedy si nějak vnitřně zanalyzovat další úseky v Národní knihovně. Začali jsme se vzděláváním a s ochranou fondů, ale příští rok bychom se začali chtít věnovat právě lince zpracováním a těm dalším mechanismům, které tady mají nějaké zavedené pracovní postupy a chtěli bychom tyto postupy porovnat s podobnými postupy v zahraničí a zjistit si, jestli ty postupy práce jsou dostatečně nosné a moderní, nebo je možné implementovat třeba nějakou modernizaci ze zahraničí. Chceme nějakým způsobem moderně pracovat se zpracováním těch starších nespracovaných dokumentů, o kterých nemáme v podstatě žádné ponětí. A tady bychom to rádi provázali vyloženě na proces digitalizace, tak aby to nebylo jako v minulosti, že ty lidi musí prostě fyzicky zpracovat ten fond, což je zdlouhavé a časově náročné. Rádi bychom vlastně ty moderní technologie nasadili i do analytického zpracování článků, do tvorby analytických bibliografií, což je vlastně jedna z těch rutinních knihovnických činností. Chceme tedy nějakým způsobem zavést monitoring, nebo jestli moderní monitoring pohybu fondů po skladech a po studovnách, tak abychom věděli, kde se dané publikace nachází, jak jsou využívané a podobně. A jak už jsem tady uvedl před chvílí, chceme tedy nějakým způsobem debatovat i o budoucnosti knihovního systému, nejen Národní knihovně, ale i těch dalších organizacích.
z hlediska té částky knihovny zaměřené na ty informační technologie, tak chceme postupně modernizovat vnitřní softwarovou i hardwarovou infrastrukturu Národní knihovny. Teď se intenzivně například zabýváme různou modernizací těch zastaralých licencí, které tady mnohdy jsou neplatné i třeba více než 10 let. Budeme pracovat na těch krocích spojených s rychlostí digitalizace a s digitalizací samotnou. Musíme rozhodnout o tom, jak tady bude probíhat to ukládání těch dat. A zároveň chceme být lídy pro knihovnictví v oblasti kybernetické bezpečnosti a nějakých certifikačních autorit. To znamená, tady připravujeme za roku například blízkou spolupráci s Nukibem a dalšími organizacemi, které se zabývají právě tou kybernetickou bezpečností a rádi bychom vlastně byli takovými prostředníky, kteří můžou šířit ty důležité informace o tom datovém zabezpečení dále. A už se dostávám tedy k té ekonomické části provozní. Příští rok teda nás čeká opravdu asi ta velká stavební akce spojená s tou hostivazí. Chceme tedy nějakým způsobem pracovat i na modernizaci toho Klementina, tak aby opravdu Klementinum bylo otevřené našim uživatelům, aby tady nebyly zavřené místnosti, do kterých se nikdo nedostane. Lze jenom spekulovat, co v nich je. To znamená, ty místa v Klementinu, která jsou po těch hlavních komunikačních okruzích, aby byla otevřená lidem, i za cenu toho, že tam budou různé volné plochy, odpočívací místa a podobně, ale Klementinum se prostě musí maximálně otevřít té komunitě našich uživatelů, ale zároveň i lidem, kteří tady přes Klementinum prochází, protože přeci jenom jako Klementinum jako takové, asi jste se s tím setkali, je velmi dobře hodnocené v různých cestovatelských bedekech, blozích, videích a podobně. Míří tady přes nás davy turistů a my vůbec jako nejsme schopni jako zahrnout do hodění toho Klementina, což vnímám jako obrovský problém a byl bych rád, kdyby se nám podařilo příští aspoň nadefinovat nějaké řešení, jakým způsobem vlastně a to Klementinum, které leží na té přirozené cestě mezi Staroměstským náměstím a Pražským hradem, začlení do toho živého tepu velkoměsta. Už jsem tady říkal, že chceme tedy zároveň zkvalitňovat ty vnitřní dokumenty, ten chod. Budeme pracovat na strategii i těch personálních zdrojů, tak abychom byli připraveni na nějakou do budoucna připraveni na nějakou personální odměnu, která v institucích našeho typu průběžně nastává. Samozřejmě ty úkoly nejsou jen o tom, že by byly za ně odpovědné ty jednotlivé sekce nebo náměstci. Je tady spousta činností, která je spojená vyloženě se mnou nebo vůbec s ředitelstvím knihovny. Chceme tady dopracovat tu strukturu těch vnitřních dokumentů, o kterých jsem se tady bavil, například o vnitřní platový předpis. Co vnímám jako velmi důležité, budeme zpracovávat novou komunikační strategii a branding Národní knihovny, kde si myslím, že rozhodně budeme v kontaktu i s pracovišti Kisku, které jsou v tom velmi zkušené a mají spoustu skvělých nápadů. A pokud by vás zrovna tato oblast zajímala, tak tady vás můžu nalákat na to, že Národní knihovna, ať už na svých sociálních kanálech, tak například prostřednictvím i osobních profilů na LinkedIn a podobně, spustila takové větší šetření mezi uživateli i neuživateli knihovny v různých formách odpovědí, abychom si nadefinovali, co vůbec jako tedy od nás, ať už uživatelé nebo neuživatelé, očekávají a jakým způsobem se tedy ty plány, které my tady máme interně, rovnají tomu, jaká jsou očekávání našich uživatelů a právě v rámci těch nových komunikačních strategií, brandingu a podobně, chceme ty dvě myšlenky, ať už interní, tak externí, propojit a najít nějaký rozumný jako řešení, tak aby vlastně byly funkčně spokojené oba ty celky, o kterých se tady mluvíme. A v neposlední řadě tedy do budoucna nás čeká připrava několika dalších jako velkých projektů, které nám mohou pomoci s rozvojem té organizace. Kdybych jako měl osobně zhodnotit moji zkušenost po zhruba půl roku ve funkci generálního ředitele, tak můžu tady říct, že jsem tady objevil zadu plusů, ale taky několik mínusů a myslím, že je fajn, když si je jako tady řekneme, aby se byli představit, jako co ta práce generálního ředitele opravdu obnáší.
Mezi plusy můžu zhodnotit to, že jsem jako spokojený ať už s těmi novými kolegy, kteří do knihovny přišli za mého vedení, které jsem si sem vytipoval a kteří se opravdu snaží dělat maximum pro to, aby knihovna fungovala. Nicméně cítím tady zevnitř té přece jenom stabilní dlouhověké instituce i takový ten vnitřní drive, to flow, ten tep té organizace, že všichni jako vědí, že teď je tady jako šance někam se jako posunout a i ti lidé, kteří byli v minulosti částečně rezignovaní, začínají prostě cítit, že ta knihovna se někam jako posouvá a chtějí u toho být, což vnímám jako velmi takovou jako dobrou zprávu a takový ten hmatatelný posuvník směrem k té budoucnosti. Jako plusy hodnotím i to, že se nám tady podařilo nějakým způsobem zachovat nebo modernizovat informovanost všech jako pracovníků Národní knihovny o tom, co se v knihovně děje. Když se objeví nějaký problém, rozhodně to není tak, že bychom někam jako tady zastrkávali za skříně, vytvářeli tady ty další kostlivce, ale snažíme se ty věci řešit, i když jsou pro nás nepříjemné a mnohdy obnáší to řešení těch věcí spoustu vnitřních konfliktů. Takže se tím prostě nezavíráme oči, otvíráme a i když jsou to nepříjemné věci, které někdy vyvrcholí velkými spory nebo i dokonce hádkami, tak se o těch věcech bavíme a snažíme se je vyřešit, co vnímám taky jako velký pozitivum. Jsou tady nová témata odborná, která se na nás valí, ať už v návaznosti na udržitelné energie, na různé další ty vnější společenské vlivy, ale máme tady i nějaké výzvy, o kterých jsem tady mluvil, které vycházejí z nitra knihovny a ty výzvy, ty nové úkoly, nová poslání v knihovně rezonují a nějakým způsobem se snažíme řešit. A co teda vnímám jako velmi pozitivní fakt je to, že tady vnímám jako sílu si navzájem pomáhat. Nejen tedy jako v Národní knihovně samotné, ale zároveň vlastně i v celém tom spektru těch dalších knihoven, různých profesních organizací, ale i nějakých dalších kolegiálních vztahů s různými univerzitními pracovišti, akademickými pracovišti a tak dále. To je pro mě velmi jako významné plus. Co vnímám jako negativa, je to, že přece jenom já tomu říkám takový syndrom dlouhých chodeb, že tady spousta informací se buď ztratí někde jako po cestě, nebo naopak tady vniká taková ta vnitřní šeptanda, kde někdo si jako něco dozví a potom to přes třetí nebo čtvrté ucho zkomulí takovým způsobem, že ta původní zpráva se úplně ztrácí. To znamená, pro mě je to do budoucna výzva, abych se zamyslel nad tím, jak vlastně tyhle ty komunikační vnitřní matice nějakým způsobem udržet a podporovat to, aby chodili ty pravé, důležité informace všem, tak aby s nimi mohli pracovat. Vnímám velké riziko pro nás z provozu toho ekonomického systému, o kterém jsem tady mluvil, to znamená pro mě jako nesmysl navyšovat byrokratizaci jednotlivých odborných pracovišť. Vnímám tady pořád ještě nějaký takový přece liknavý přístup k řešení takových těch problémů, které mají ten statut toho kostlivce ve skříni, které se tady dlouhodobu neřešily, jenom se o nich tak nějak někdy povrchně mluvilo, ale nebyly nějak jako posouvány dál, to znamená, jsou tady nějaké jako zmíněné a tady jako přece jako musím více tlačit na některé kolegy a kolegy, aby si jako to uvědomili, že to už není možné jako schovávat a že je potřeba ty věci otevřít a řešit je. Vnímám tady takový jako nižší kreativní přístup k řešení problému, když jako nám na ně v úzovkách nedostává se peněz. Jakože některé myšlení je prostě spojeno s tím, dejte mi balík peněz, já něco vytvořím, ale nikoho nenapadá přemýšlet o tom, jako, jak by se to udělat třeba za nižší prostředky, jak třeba do toho zapojit i nějakou úroveň dobrovolníků a podobně. To znamená, je to o tom jako měnit takové to paradigma myšlení těch kolegů a kolegyň, které není jenom spojená s něčím jako extra, ale spíš hledáním nových jako cest, jak ty věci řešit. Co je mým jako cílem a cílem dlouhodobým je to, že bych byl rád, aby se z Národní knihovny stala opravdu znova ta knihovna s tím pomysleným velkým K na začátek. Když jsem přemýšlel, co to velké K jako ve slově knihovna pro mě znamená, tak mi napadlo spousta slov. Některá opravdu ani nesnesou takovou tu publikaci na tom. Nicméně, když se tady podívám na nějaké ty věci, které jsou tady vyjmenovány,
tak si myslím, že se na nich určitě všichni shodneme. To znamená, pro mě je důležitá to, ta role Národní knihovny v té celé knihovnické komunitě, aby bylo vidět, že Národní knihovna je tu pro tu síť knihoven, ale zároveň, že vlastně Národní knihovna je tu s vámi. To znamená, že ne všechny věci prostě lze alibisticky házet, oni to za nás udělají, protože Národní knihovna, ale spousta věcí má prostě směřovat k tomu, že je budeme dělat s těmi institucemi společně, že každý si tam uloupne ten svůj díl odpovědnosti, svůj díl činnosti a potom, když to dáme do nějakého celku, tak to potom může fungovat, protože nějaké členění na to, kdo co udělá, už podle mě v dnešní době prostě není uchopitelné. To je už navázáno na tu kolegiálnost, na tu kooperaci a tak dále. Pro mě je velmi, velmi důležitým bodem to K spojené s tou kritičností, protože zvlášť v minulosti tady bylo mnohdy prezentováno z úst vrcholných manažerů Národní knihovny. V podstatě vše je možné, vše půjde, vše uděláme a za těmi sliby jako nebyla žádná vlastní ambice ty věci opravdu řešit. Já tady i vám říkám, že pro mě jako je důležité s tím spektrem těch navazujících organizací jednat, říkat si, co je možné, co je nemožné a k různým návrhům těch vnějších organizací přistupovat s pokojem a s kritickým myšlením a v momentě, kdy je nám jasné, že to nebudeme schopni dělat nebo že to nechceme, nespadá to mezi naše aktivity, tak prostě říct si, my to dělat nebudeme. A to si myslím, jako, že role, která ten národní knihovně sluší a měla by být schopná obhajovat své názory a zároveň vlastně dávat do pléna informace, proč to dané chceme nebo nechceme dělat. Rád bych, abychom se podíleli i na spoustě různých komplexních řešení, abychom byli kreativní, abychom řešili věci od A do Z, od začátku do konce, abychom prostě nic nezůstávali na půli cesty. Samozřejmě ta Národní knihovna pro mě našla i spoustu takových K, která jsou taková spíš jako v uvozovkách pro zasmání, někde bokem, ale pro knihovny jsou pořád důležité, ať už jsou to knihy, nebo peníze, nebo kodexy, nebo knihovní systémy. A do těch K bychom mohli nasadit spoustu dalších věcí, které pro nás můžou být do budoucna zajímavé, ale ty jsou třeba neznámé, nebo jsou známé a jsou nezajímavé. Tak, co bych chtěl říct si závěrem. Byl jsem požádán, aby ta prezentace byla zhruba nějakých 60 minut, že byste byli rádi o nějakou debatu, tak vám dám jistě prostor na 30-minutovou minimálně dotazovací akci. Já bych to shrnul do toho, že my chceme nějakým způsobem být opravdu otevření vůči odborné komunitě i od pracovišť, že to doposud nebylo zvykem. To znamená, je tady spousta činností v Národní knihovně, která jsou dlouhodobě prezentovaná dobře, jako je třeba činnost knihovnického institutu, ochrany fondů a dalších, ale v minulosti tedy ne všechny ty další činnosti, například spojené částečně s tou digitalizací, úsekem generálního ředitele, ekonomickými záležitostmi vůbec nebyly komunikovány navenek. A já bych byl rád, aby Národní knihovna byla opravdu tím metodickým centrem pro celé české knihovnictví ve všech oblastech, kde to je potřebné. To znamená nejen těch rutinně knihovnických, ale i těch dalších, které na to navazují, jež mohou prostě těm jednotlivým knihovnám a dalším organizacím poměrně významně pomoct i třeba v jejich každodenním provozu. To znamená opravdu snažit se být jako otevřenou organizací, která je oporou systému. Byl bych rád, aby tedy Národní knihovna nadále byla takovou tou stabilní institucí v tom mnohdy rozdivočeném, komplikovaném světě. Ale byl bych rád, aby vlastně ta kamenná instituce byla brána v tom pozitivním úhlu pohledu a ty negativní faktory, to znamená malá vůle ke změně, taková ta dlouhodobá setrvačnost, mnohdy chtěná stabilita, aby pominuli a abychom vlastně i tyhle ty v úzovkách stabilní činnosti prostě byli schopni postupně modifikovat, modernizovat, dívat se na ně svěžím pohledem. Ale jsem si samozřejmě vědom toho, že vlastně tam zase bude ta role té kamenné instituce v tom, že ty změny a té transformace budou probíhat postupně. Nelze prostě všechno řešit mávnutím kouzelného proutku a říct si, za ta jibičko teď všechno půjde jako skvěle. Ne, je to věc kontinuální dlouhodobé práce, na které se musí podílet všichni mý kolegové a kolegyně. A
finální taková jako message, kterou bych chtěl, je to, abychom opravdu jako měli tu vnitřní ambici. To znamená, ne, aby to od nás bylo očekáváno, chtělo a chtěno, což samozřejmě je validní, ale abychom my sami jako Národní knihovna měli ambici být lídrem toho českého knihovnictví ve všech oblastech, kterých jsme se tady dotkli, abychom opravdu byli nějakým jakoby tím profesním vrcholem a potenciálním snem i vás, budoucí generace knihovníků, informačních pracovníků, komunikačních pracovníků a od té věci do to zasadíte. A aby vlastně práce pro Národní knihovnu nebyla jenom jako další prací někoho v seznamu, v životopise, ale aby to bylo vlastně něco, co bude chtít, ať už pokračí nebo delší dobu, řešit s plnou vervou, s plným úsilím a bude to být jako vrchol své dané činnosti v ten daný moment. Takže tohle je jako takový můj sen, ke kterému bych se chtěl dostat, co všechny ty věci, které jsem tady řešil. Já jsem přemýšlel, jak tuhle prezentaci uzavřít, protože, jak říkám, není to přece jenom taková, jak to řekl, živá prezentace, na kterou jste zvyklí. Netýká se to sociálních médií, komunikačních strategií a dalších záležitostí, o kterých jsem si přečetl ve vašem syllabu, tak jsem si řekl, že tam nebudu dát další obrázek, ale dám tam citát Johna Fitzgeralda Kennedyho z jeho nástupnické řeči z roku 61, který je i takovým mým motem, proč jsem se vlastně do toho vedení Národní knihovny pustil. Protože jsem si vědom, že je to prostě obrovská odpovědnost, šílená kláda a opravdu jako těžká práce. Nicméně já se tedy snažím do toho jít tím, že se opravdu pokouším individuálně ty věci změnit. Jako můžu si s proměnutím natlout si svá ústa, můžu dopadnout špatně, ale do budoucna bych byl rád, abych se zase mohl ohlédnout a říct si, udělal jsem opravdu to, co bylo možné v ten daný moment, na daném místě, s daným vybavením, s danými finančními prostředky a tak dále, aby ta Národní knihovna se někam posunula a někam se dostala dál. A pokud ten myšlenkový konstrukt, který začíná u každé individuality, u každého jedince samotného, takhle navnímá většina lidí Národní knihovně a dejme tomu i v českém knihovnictví, tak si myslím, že o tu naši budoucnost se nemusíme bát, protože, jak jsem tady říkal v úvodu, myslím si, že nejen z ohledu optiky digitalizace, ale z ohledu i dalších činností, které ty knihovny dělají, opravdu mezi paměťovými institucemi stojíme opravdu na špičce, máme obrovský přesah do spousty dalších aktivit, jak už je to samozřejmě oblast vzdělávání, ale mnoho, mnoho dalších a pokud se nám podaří vlastním entuziasmem a vlastní pílí to k němu posouvat dál, tak se o budoucnost teda rozhodně nebojím a věřím tedy, že nikdy v budoucnu, ať už u nás nebo v nějaké další knihovně, ani vy nebudete váhat přidat svoji ruku k dílu a budete se nám snažit pomoci. Tak. To je taková jako závěrečná zpráva a takový apel na vás. Děkuju za pozornost a teď tedy, jak jsem slíbil, hodinku mám za sebou a jsem tu pro vás pro jakékoliv dotazy, připomínky, náměty, komentáře, co budete chtít. Děkuju za pozornost. Děkujeme moc za přednášku. Navzdory tady upozornění, že nebude zajímavé, myslím, že byla velmi zajímavá. Že bylo super se podívat, že bylo super nahlédnout pod pokličku vlastně změn, které teď budou v Národní knihovně probíhat a bylo zajímavé vidět, co je v plánu, tak budeme držet palce, aby to vyšlo, protože plánu máte hodně, opačivně. Tak. Ale já si myslím, že nám určitě budete pomáhat, tak jako to nedávejte se pryč. To ne, to rozhodně ne. My rádi pomůžeme. Tak, máme tady dotaz. Jaký vliv podle vás bude mít na realizaci vašich plánů změna ministra kultury na pana Baxu? Jaký vliv má vůbec, jo, to je dvoj dotaz, pardon, tak já to přečtu celý. Jaký vliv má vůbec samotná osobnost ministra kultury na rozvoj Národní knihovny? Tohle je velmi těžká otázka. Já to vemu spíš do obecné roviny. Já si myslím, že je obecně potřeba začít se věnovat podpoře dlouhodobé kultury a vzdělanosti, protože si myslím, že to je opravdu jedna z těch věcí, které jsou opravdu investicí do budoucna. Jestli si uvědomujete ty debaty o
okultuře, které tady rezonují společenským prostorem už více než 10 let, tak je takovým jako základním cílem všech těch ministrů kultury, které nastupují do své funkce, je to, aby kultura byla lépe financována, aby postupně došla alespoň toho jednoho pověstného procenta financování ze státního rozpočtu. A já věřím, a vím, že vlastně i stávající ministr Lubomír Zaorálek v tom podnikl mnoho kroků, že v tom bude pokračovat i nový ministr doktor Baxa a že se mu podaří tu oblast kultury posunout tam, kde má být. Takže takhle bych to nechal. Dobře, děkujeme za odpověď. Je to další dotaz, tak já jenom přidám mikrofon. Dobrý den, já jsem ptal na otázku, to vychází vlastně hodně z koncepce rozvoje knihoven, tak bych mě zajímalo vlastně, jak to, vy jste tam načal ten problematiku vlastně s tím otevřením zaměstnanci a tak, tak mě zajímalo vlastně, v koncepci se uvádí, že je potíž získání kvalifikovaných knihovníků s vysokoškolským vzděláním, tak jak jste na tom vy vlastně Národní knihovně v tomto ohledu? Tak samozřejmě je to těžko, tak uvědomte si, že a o tom by měli teda mluvit asi vaši představení mnohem zasvěcení než já. Máme tady tři vysoké knihovnické školy, které ročně jsou schopní zase přeženu v úzovkách vyprodukovat zhruba, myslím, že nějakých 60 až 80 absolventů. A spousta těch kolegů a kolegyň směřuje zákonitě do dalších jakoby obojů těch činností, kde se těch vysokých školách učí. My z hlediska jakoby přísunu nových pracovníků samozřejmě jsme nějaké spolupráci, ať už s vámi, tak s UISKem, tak například s Opavskou univerzitou. Nicméně samozřejmě ten počet potenciálních absolventů se samozřejmě nerovná tomu, co by knihovny obecně prostě potřebovaly do svých zad jako získat. A já tedy bych chtěl říci, že pro nás jsou samozřejmě důležití jako studenti příbuzných oborů, nejen tedy jako rutině knihovnictví a i těch dalších oborů, které jsou jako na to navázány. A myslím si, že je to o tom opravdu jako s těmi potenciálními kandidáty na pracovní místa na Národní knihovně systematicky pracovat, ať už v době jejich vzdělávání, to znamená nějakým způsobem třeba účastníky vzdělávacích procesů, nabízet nějaké možnosti různých jako stáží při práci, při škole a tak dále a snažit se některé ty studenty dostat. Ono to zní jako obecná fráze, nicméně vždycky je to taková situace, že na to musíte koukat tou obou stranou optikou. Jako v momentě, kdy nebude ze strany zaměstnavatelů adekvátní poptávka, respektive nabídka těch volných míst, která můžou být zajímavá, která nějakým způsobem kopiují i ty trendy a očekává těch vystudovaných vysokoškolských studentů, tak tady nebude zájem těch vysokoškolských studentů do těch knihoven chodit pracovat. A naopak, že jo, pokud k nám ty vysokoškolský studenti nebudou chtít chodit, tak tady potom bude váznout ta modernizace těch organizací. Takže je to vždycky taková jako oboustranná záležitost a jak říkám, myslím si, že je potřeba a je to i teďka deklarováno na té nejvyšší státní úrovni se konečně podařilo podepsat to memorandum o spolupráci mezi ministerstvem školství a ministerstvem kultury, že to propojení knihoven a vzdělávacích organizací bude těsnější a těsnější a že se nám podaří najít různé možnosti toho, jak se navzájem obohatit i z hlediska toho potenciálního personálního růstu do budoucna. Děkuji. A když se ještě zeptal, vlastně jsem značil už teďka v tomhletom té odpovědi zároveň s tím. Vy jste v té prezentaci zmiňoval vlastně ten pilíř, který se zabývá tím zpřístupňováním kulturního dědictví, ale vlastně v té koncepci jsou ještě zmíněny pak i neformální vzdělávání, nějaká knihovna jako společenská centra, tak jaký pohled vlastně máte v Národní knihovně na to neformální vzdělávání, mě zajímalo, na roli učícího knihovníka. Já se omám, teď jsem neslyšel asi skoro celou druhou polovinu té vaší otázky, tak jestli mi to můžete ještě zopakovat. Vypadl trochu zvuk. Jo, pardon. Mě zajímalo, jak to vlastně vnímáte vy, nebo jaký máte plány v kontextu neformálního vzdělávání
v kontextu neformálního vzdělávání a rola učících knihovník u vás v Národní knihovně? No, z hlediska jako vnitřní podpory vzdělávání knihovníků, to je zrovna aktuální otázka, kterou jsme tady řešili. My jsme se letošním roce ve spolupráci s naším oddělním vzděláváním vedeným Romanem Gýbišem zabývali právě přípravou nějaké politiky vnitřního vzdělávání pracovníků Národní knihovny. Máme teďka daný dohromady nějaký finální sběr dat o tom, jaká jsou očekávání těch jednotlivých úseků v Národní knihovně, kam by měly směřovat ty podporované aktivity, jak už to jazykové vzdělávání a spousta jako dalších těch jednotlivých úrovní. A budeme teď ve spolupráci s ekonomickou sekcí hledat cestu, jakým způsobem to nějak zafinancovat, jaké případně jako skupiny do toho interního vzdělávání dát a jaké oblasti budeme podporovat, protože a zase to jako neberete jako úplně doslova, když to hodně přežinu, tady v minulosti bylo spousta různých školení na základní celá dovednosti ve Wordu, v Excelu a tak dále. A myslím si, že tady ta doba jako výrazně jako je přežitá. To znamená, spíš bychom měli cílit na oblasti, které jsou spojené s těmi soft skills těch jednotlivých jako pracovišť. To znamená naučit se prostě adekvátním způsobem komunikovat, vystupovat v zastoupení té dané organizace, abychom se naučili třeba lépe pracovat s různými jako dalšími médii a podobně a rozvíjeli se i v těch jako agendách, které nejsou, jak bych to řekl, na první dobu z těch hard skills, ale rozvíjeli tu osobnost toho daného knihovníka v tom nejširším úhlu pohledu. Ale znovu říkám, je to potřeba uchopit v nějakých jako mantinelech, tak abychom vlastně nebyli úplně jako bezbřezí. Ideální je ty jednotlivé požadavky těch kolegů a kolegyň, respektive těch jednotlivých útvarů Národní knihovně škatulkovat do nějakých oblastí a potom vlastně cílit na ty jejich vize nějakými typologickými školeními do těch jednotlivých oblastí v nějakých jako blocích, které na sebe jako budou navazovat. Samozřejmě máme tady zpracované nějaké hodnoty, kolik hodin tady pracovníci Národní knihovny, a vychází to i z toho celostátního průzkumu, který probíhal letos, věnují svému vzdělávání a v Národní knihovně je to zatím stále jako ještě relativně jako pod průměrem. To znamená opravdu ve spolupráci s kolegou Gýbišem se snažíme hledat nějakou cestu, jak tu časovou dotaci, kterou jsou tomu ochotní a schopní pracovníci Národní knihovny věnovat, nějakým způsobem navyšovat. Takže tak. Ale myslím, že jsem odpověděl přesně na to, co jste se ptal. Děkuji. Já jsem to myslel ještě spíš z pohledu, jakoby, že knihovník učí jakoby nějaké čtenáře, nějaké ty účastníky těch kurzů, tak jaký máte, já vůbec nevím, jak má Národní kniha koncipované, jestli máte nějaké kurzy pro veřejnost, nebo a jaký máte třeba plány, jestli máte nějaké kurzy pro veřejnost, tak jaké máte s nimi plány, případně samozřejmě pokud nemáte kurzy pro veřejnost, tak to padá. A ještě bych se zeptal v kontextu s tímto, jak vlastně vnímáte, jak jste mluvil o té spolupráci s MŠMT, tak to by znamenalo, že by knihovníci se podíleli na výuce vlastně v rámci formálního vzdělávání, nebo jak to vlastně vnímáte v tom kontextu? No, já začnu od konce. To memorandum mezi ministerstvem školství a ministerstvem kultury jako vnímám jako velmi pozitivní krok, na který jsme jako velmi dlouho čekali. A zase to přetahme do té reality, ta spolupráce toho memorandu je teďka na úrovni jako deklarativní. To znamená, že obě ministerstva si uvědomují tu vzájemnou potřebu nějaké symbiózy a společných kroků. Teď je vlastně na nás, ať už na lidech z knihoven, nebo potom tedy z ministerstva školství, případně potom dál v tom jako propadu na ty jednotlivé částky toho vzdělávacího segmentu, prostě naplnit to memorandum deklarativní faktickými kroky. A tady vznikla teprve nedávno pracovní skupina, právě v zastoupení všech těch jakoby skupin, o kterých jsem tady mluvil, která se snaží právě najít jako ta praktická východiska toho, kde bychom jako mohli fungovat. Jako těch možností je přirozeně celá řada a
Rozhodně teda bych tu implementaci nechal na té skupině. Já si dovedu třeba osobně představit to, že my jsme schopni do jednotlivých jako těch skupin toho vzdělávání vstoupit například s našimi zkušenostmi právě z hlediska těch digitálních dat, nějakého čtení těch digitálních dat, vyhledávání informací a podobně, protože když si vezmete, tak vlastně v podstatě každý obor na vysoké škole má nějaký ten svůj vstupní odborný pro seminář. A tady si myslím, že třeba role knihovníků může být právě v tom, že jim prostě poukáží na to, jak efektivní ty jakoby práci o věci, kde si třeba ani ty vysokoškolský pedagogé nemusí uvědomovat, jaká tam ta přidaná role, přidaná hodnota té knihovny jako může být. A teď se vrátím k té první otázce, to jste se ptali, jestli Národní knihovna nabízí nějaké kurzy pro veřejnost. My z hlediska jako kurzu pro veřejnost jsme zaměření vyloženě na přípravu nějakých vzdělávacích programů pro odbornou veřejnost. To znamená, tady se samozřejmě prostě v průběhu jednotlivých zbíjá zpětná vazba, na základě toho se připravují různé vzdělávací projekty, připravují se na to nějaké jako programy a postupně se snažíme vlastně tu nabídku nějakým způsobem modulovat a modernizovat tak, abychom byli jako schopni z hlediska toho oborového vzdělávání, které přes nás jako jde, té částky prostě opravdu přizpůsobovat těm potřebám knihoven jako takových a těch knihovníků, kteří na ně chodí. Zase v té nejširší optice. Děkujeme za odpověď. Ještě nějaký další dotaz pana ředitela? Připomínám, že i kolegové online se můžou ptát, můžete být psát dotazy do chatu, nebo si můžete vzít slovo a položit svůj dotaz ústně. Tak než se ostatní rozmyslí, tak já bych se možná zeptala, co vlastně, vy jste nám tady představil vlastně spoustu různých plánů, které vlastně spoustu jako věcí, co máte v plánu teď s knihovnou, tak bych si možná chtěla zeptat, co z toho všeho, co jste nám tady teď vlastně sdělil, co myslíte, že bude největší výzva, nebo co vy osobně sám považujete za největší výzvu? No, já přirozeně největší výzvu z hlediska času, té dlouhodobé odpovědnosti a toho, co to pro knihovnu může znamenat, považuji právě vyřešení té sídelní struktury, protože každý to řešení, o kterých se tady bavíme, to znamená, ať už modernizace, revitalizace Klementína, tak dostavba té hostivaře a vytvoření dalších těch depozitních prostor, tak potom samozřejmě úplně to ta nejvyšší úroveň té novostavby Národní knihovny prostě přináší rozdíky. Ty děláte teď v daný moment s nějakou jakoby vizí, ale řešíte vlastně něco, co bude, jak bych to řekl, pro knihovnu validní a stále jako platné v horizontu několika desítek let. A to je opravdu jako těžce svazující jako odpovědnost, protože samozřejmě, že svět se vyvíjí a vy nevíte, jako kam se třeba přesunou informační technologie za 30 let. A máte plánovat budovu, novostavbu, která tady třeba za těch 30, 50, 80, 100 let stále bude stát a bude jako efektivně fungovat. Nicméně třeba ten přístup těm digitálním datům se může úplně jako rapidně změnit. Dejme tomu ze stávajících forem k nějakému hologramickému využití digitálního obsahu a podobně a ta budova prostě bytí teďka nakrásně se svojí nejlepší vizí, s nejlepším vědomím a svědomím, prostě bude za 30 let zastajala. A tahle ta jako odpovědnost je opravdu jako těžká a hodně jako ubíjející, takže je potřeba opravdu se tím zabývat co možná nejotevřeně a komunikovat s řadou expertů z různých těch obojů, kteří jsou schopní sledovat ty vize budoucnosti. Děkuji moc za odpověď. Tak, napadá ještě někomu nějaký další dotaz pro pana ředitele? Ne, asi to bylo velmi, velmi informativní. Já bych se teda nicméně ještě zeptala, protože vlastně těch podnětů své prezentace bylo tolik, že mám pocit, že bychom se teda o tom ještě mohli bavit dlouho. Tak já bych se možná zeptala, jakým způsobem vlastně buď teda asi obecně, asi co se týče třeba vlastně nějaké koncepce nebo i třeba vašeho nějakého pohledu na to, jak by měla knihovna fungovat, jaké služby by měla poskytovat a tak dále. Jak s tímto zamávala pandemie? Monitorujete vy osobně třeba nějaké změny ve svém osobním přístupu nebo obecně jako v nějakém diskurzu v českém knihovnictví, co bylo předtím, co je teď, jsou tam nějaké změny? Určitě, já bych tady chtěl uvést jednu věc.
Bavili jsme se tady částečně o té velké koncepci rozvoje českých knihoven na léta 2021-2027+. A ta vlastně byla sestavována ještě v tom předcovidovém období. A teď je i v návaznosti na takový praktický seminář, workshop, think tank nazvaný Kaslin, jsme se rozhodli, že předsednictvím Ústřední knihovnické rady se zkusíme podívat na tu velkou koncepci těmi částečně i pandemickými náhledy a zkusíme se říct, jako jestli vlastně ta koncepce, která byla sestavená před pandemickou situací, stále odpovídá tomu aktuálnímu světu, který je prostě s některými těmi limity danými tou epidemickou situací jako svázán. To znamená, z hlediska těch jako velkých koncepčních dokumentů se tomu rozhodně chceme věnovat. A pokud vás zajímá vyložený jakoby vztah pandemie k fungování Národní knihovny, tak tady můžu říct jako několik svých poznatků, ale byly to spíš jako osobní poznatky, se kterými by třeba ne všichni mý kolegové souhlasili. Tady bych chtěl říct si například to, že se ukázala opravdu jako velmi důležitá potřeba různých systémů krizového plánování, protože ještě před nějakými 3 roky by nikoho nenapadlo, že ta epidemická situace může mít prostě na celou společnost, včetně jako jednotlivých institucí, takový vliv, že se tady ty instituce budou prostě na omezené období kompletně zavírat, že se budou přesouvat jejich služby do kvazi výdajových okének a podobných záležitostí a to nikdo neplánoval. A ukazuje to vlastně potřebu mít tyhle ty možné scénáře rozpracované do poměrně jako velké hloubky a ty scénáře v podstatě potom jenom v případě nějaké té události vytahovat ze šuplíku a rovnou vlastně najet na jejich řešení. To ne, vždy se myslím, jakoby dazilo, nicméně tato situace vlastně minimálně mě jako generální ředitel Národní knihovny otevřela oči a zada takovýhle jakoby dokumentů vnitřních postupů směřem k tomu krizovému řízení tady jako vzniká a plně hodnotně tady funguje třeba u nás krizový štáb a vím, že funguje i v dalších organizacích, tak to si myslím, jako, že je jako jedna věc, která jako nám může do budoucna pomoci. Kde si myslím, že knihovny se hrály opravdu velmi důležitou roli, tak už to tady taky bylo zmíněno, bylo to zpřístupnění toho digitálního obsahu, kde si myslím, že knihovny, zástupci autorských svazů, nakladatelů, vydavatelů, ale i dalších jakoby státních orgánů opravdu učinili všechno pro to, aby podpořili tu českou vzdělanost a proces vzdělávání, snažili se hrát cesty, jak ty digitální data otvírat, ať už bezplatně, potom samozřejmě v rámci nějakých těch licenčních podmínek a podobně. A myslím, že se v tom udalo kus práce a do budoucna si myslím, že tenhle ten stav vyvolá spoustu otázek, diskuzí, možných jako dalších řešení, jak vlastně pracovat s těmi dokumenty, které jsou v té digitální podobě, jak je tedy šířit efektivně mezi ty lidi a jakým způsobem jako diskutovat o možných dalších jako řešeních směrem k tomu licencování, volné dostupnosti toho digitálního obsahu a podobně. A třetí věc, co teda ve mně ta pandemie tedy jako vyvolala, je také něco, co minimálně v těch prvních fázích rezonovalo celou společností a to byla taková ta nevyřčená pospolitost, že tady spoustu lidí prostě na sebe začalo být mnohem jako opatrnější, snažilo se řešit problémy tak, aby vlastně pomohli té komunitě, ať už tedy vnitřní, tak potom vnější směrem k uživatelům. To se projevovalo nejen v případě Národní knihovny, ale zažil jsem osobně zadu i třeba menších knihoven, které participovaly na různých komunitních projektech v těch daných sídlech, pomáhali, dejme tomu třeba s rozvážením, já nevím, obědů, nákupů, distribuovali třeba své fondy přímo těm lidem, těm jejich domovům a podobně a snažili se jim vlastně pomoci překlenout tu složitou situaci mnohdy s nějakým pocitem jako opuštěnosti. A tohle si myslím, že jako pokud se nám podaří udržet v našich hlavách, to, že vlastně jsme schopni se nějakým způsobem spojit, sepnout a pomáhat jako druhým, tak pokud tohle to zůstane tím, co po té pandemii zůstane, jako může být opravdu jako silná devíza do budoucna. Děkuji. Myslíte si, že tady z toho, co jste teď jmenoval, je něco, co třeba utkví v Národní knihovně nebo obecných knihovnách, třeba o pandemii, jako přinesla, naučila nás pandemie, tohle právě něco, co si můžeme vlastně odnést do běžného stavu a teďka nemyslím třeba jenom nějaké to zpřístupňování těch děl, ale obecně cokoliv.
Tak já myslím, jako, že některé ty věci jako asi se velmi jako změní, tak jako všichni se s tím jako setkáváte. Jako dovedete si představit, že před 5 lety ve vysokoškolském prostředí by bylo zvykem, že drtivá většina přednášek prostě bude vzdálená, nebo že budeme prostě používat tyhle ty telekomunikační služby, jako je Zoom, Microsoft Teams a podobně v takové mizi, jako se používají dneska. Já myslím, že to jsou věci, které jako určitě tu společnost a knihovny do budoucna prostě poznamenají. A třeba mě osobně se ukázalo, že zada jednání se dá udělat prostřednictvím těch videomostů, že to prostě šetří čas, ušetří to jako náklady a časový prostor směrem k nějakému cestování. Na druhou samozřejmě se ukázalo, že ne všechna jednání jdou třeba řešit prostřednictvím těch videokanálů a že prostě nějaká omezená skupina věcí je prostě potřeba řešit jakoby tváří tváskem dalším lidem. To znamená, jako přispěje to určitě k nějakému, jak bych to řekl, remodulování, nakládání jako s časem těch minutových lidí, že budou zvažovat, jestli ta cesta na nám má smysl, jestli to jednání osobní je opravdu jako důležité, nebo jestli to udělat formu videomostu a pak věnovat třeba ten čas, který ušetříte tou cestou nějakému, nějaké jako hmatatelné práci, která rozvíje ty myšlenky, které byly nazděleny touto online formou. To si myslím, jako, že je zcela jako jednoznačné, že tady jako bude do budoucna. Děkuji. Tak, ještě někdo má nějaký dotaz? Napadlo někoho něco, na co jste chtěl zeptat? Vypadá to, že jsme dotazy vyčerpali. Tak já bych vám teda za všechny chtěla moc ještě jednou moc poděkovat. Bylo to opravdu, myslím si, že dost zajímavé. A budeme se teda... A můžu taky já položit jednu otázku jako do pléna, abych teda taky využil vás a netrápili jste tady jenom vy mě. Vy jste se tady ptali v těch dotazech na to, jako, jak Národní knihovna obecně knihovny pracují vlastně s tím, jak bych to řekl, modernizováním a omlazováním toho personálního kapitálu. Tak já se zeptám třeba na to do vás, kolik z vás jako třeba reálně přemýšlí, že by jako svůj profesní kariéru spojilo řeknu s jakoukoliv knihovnou, nebo spíš směřujete jako do jiných oblastí, na které vás tady ta škola a to vzdělávání připravuje. A jaké jsou teda případně vaše důvody, proč nechcete pracovat v knihovně? No, tak to je otázka tady na kolegy. Tak kdy, co jste online, jestli klidně můžete se přihlásit, aby třeba vidíme, kolik z vás to tak má. Může se přihlásit, prosím, teď, kdo ví, že bych chtěl pracovat v nějaké knihovně v budoucnu. No, už vidím nějaké ruce zvednuté. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. No. Dobře, když se tady teda koukám na ten počet těch přihlášených osob a těch zvednutých matriček, tak je to zhruba, dejme tomu 60 na 40 pro ty, kteří v knihovně dělat nechtějí. Tak mi teda řekněte, vy co jste se nepřihlásili, proč knihovně dělat nechcete a kam teda chcete směřovat svoji profesní kariéru a co je teda pro vás tím limitem, proč tedy pro vás knihovna není jako zajímavý zaměstnavatel? Tak hlásí se někdo dobrovolně z odpovědí, chce si někdo říct slovo? Z těch, co se nehlásili, z těch, co tady nechtějí pracovat k němě. Tak kolega, ano, povídejte. Jo, tak práce v knihovně mi přijde určitě zajímavá a beru ji jako možnost, když už studuju knihovnictví, ale pořád by mě více zajímalo učit lidi. A i když v knihovně je možnost vést nějaké kurzy a takové, asi by se mi více líbilo učit přímo na škole. Kolega tady taky má odpověď. U mě, nebo já to vidím podobně, jak to je vlastně napsané v té koncepci, že v koncepci je napsané, že vlastně tam je problém s nižším platovým ohodnocením, ale samozřejmě to nehrává roli a tady půjdeš čas prestiží, že kolikrát vlastně člověk řekne, že studuje knihovnictví, že chce dělat knihovníka, tak lidé si myslí často, že knihovník vlastně, že to je někdo, kdo prostě jenom půjčuje knihy, prostě u kultu odpípne to půjčí knihu a třeba bratr mi říká, že na to si myslí, že stačí vyučení, že na to je potřeba odřená škola, takže hodně lidí to vidí jakoby zjednodušeně
ale to nemá to takovou, asi to nemá úplně jako prestiž, jaká by se, jaká, jako třeba jiné povolání, takže možná to je taky důvod, ale já samozřejmě neříkám, že nebyla v knihově, to jenom říkám, že to jsou takové důvody, které jsou mě spíš proti, ale samozřejmě nevím, kam je to zavané a pro začátek možná knihovna byla taky dobrá, ale uvidím, já si samozřejmě myslím, že to bylo tak, že to člověk redukovat jenom na tohleto, ale to jsou takové nějaké schémata ve společnosti, které vidím, které to zjednodušují, takže tolik za mě. No, mě teda fascinovalo v té vaší odpovědi to slovo, jako, že je to taky jako možnost, nebo jako takovýhle tenhle ten přístup. A já teda ještě se zazeptám rovnou na základě toho, co jste tady vy zmínil, nevím, jestli vás nebo případně dalších, tak kdybyste vy byli, jako, ať už tedy řediteli různých jako knihoven nebo těmi lidmi, kteří můžou nějakým způsobem pozvedávat tu prestiž toho knihovnictví, kde tedy vnímáte jako tu cestu, jakým způsobem to dělat, jestli je to tedy potřeba dělat na institucionální bázi, nebo je to vlastně i nějakou tu odpovědností každého toho člověka zvlášť, protože já se za tím taky jako setkávám. A já třeba, když už jako tedy s lidmi, kteří jako mají o knihovnících ten pocit, že to jsou lidi, kteří pijou čaj nebo kafe, mají nohy na stole a čtou si knížky, nebo napípávají, nebo to, co se tady jako všechno zmiňoval, tak jim se snažím vysvětlit, co ty knihy všechno dělají. A jsem třeba jako některým lidem, kteří dělají různých jako kreativních procesech, říkal například třeba o tom web archivu, tak z toho byl úplně unešený. Takže jako ono opravdu je to o té propagaci. A znova se teda ptám jako do pléna, jako, jak byste třeba vy osobně jako zlepšili tu komunikaci s něm k té širší veřejnosti, tak aby se opravdu jako ta optika toho pohledu na knihovníka, ale toho knihovníka bereme prosím v dnešní době jako velmi jako z uvozovkách, protože jako, co je dneska jako knihovník? Je to knihovník katalogizátor, nebo to je v podstatě i to, co tady zaznělo předtím, například knihovník, který vzdělává další lidi, nebo je to knihovník, který třeba zpracovává metadata k digitálním dokumentům, nebo je to někdo, kdo komunikuje na sociálních sítích? Všichni tyhle ty lidé mají nějakým způsobem v těch organizacích, jak bych to řekl, ten minimálně nepsaný knihovnický status. Tak jsem zvědavej, povídejte. Já osobně jenom, já jsem samozřejmě chtěl říct to, že by mě knihy si přišlo úplně, že mi přišlo nějaké podřadné, protože bych to nechtěl dělat spíš. Já osobně ještě nevím, co chci dělat a nemám to úplně jasno, takže to říkám, že je pro mě také možnost, ale samozřejmě nevím, jestli tam bude nebo ne, ale ještě k té otázce tedy, jak propagovat knihovny. Já se vidím potenciál v učících knihovnících, jak bych se vlastně zmínil, tak asi propagovat nějaké vlastně lekce knihoven, asi učící knihovníci určitě. To jsou za mě důležité věci a myslím si, že i vlastně možná je totiž právě v tom označení toho knihovnictví, že zahrne hodně vlastně pojem knihovník zahrne hodně těch různých činností, takže bych to viděl, takže možná jak vlastně se označí různé nové povolání, vlastně pro naše vědět vlastně používat nějaké ty označení modernější, jako jsou, myslím, byl informační profesionál a různé jako další, které jsme se učili v rámci informační vědy, tak možná takové označení používat, ale říkám, jako mě posledně přijde, že chodíš s tou prestiží, že teda chodíš, ale vidím potenciál v určitým knihovníkovi a v té jeho roli. A předám slovo. No, takže to je za mě. Já tady ještě kolegyně se hlásí, že k tomu chci něco dodat, tak já předám mikrofon. Já jsem chtěla iba povedat, že proč mě chcem vykonávat pozici knihovnice. Tak z mého pohledu je to například to, že já stále poznám viac knihoven, ktorých náplňou práce je práve požičiavanie tých knih a žiadne postranné aktivity, než takých aktivných a zapálených pre to, čo robia. V mojom okolí je naozaj viac takých knihovníkov, ktorí iba tie knihy požičiavajú a naozaj sedia tam celý deň a priučajú. Takže z toho dôvodu. To je zajímavá myšlenka. Já teda by mě tohleto vyvolalo další otázku, já tady nevidím do toho zázemí, kdo se jak jako hlásí, ale chtěl jsem se říct, bereme to tak, že Česká republika společně, myslím, že s Portugalskem a několika dalšími zemí stojí vlastně na špice jako čtenářství. To znamená, je tady pořád jako po mně významná skupina lidí, pro které jsou ty knihy, fyzické fondy, čtení opravdu jako velmi důležitý. To znamená jako
Otázka zní, jakým způsobem teda myslíte, že by se měly teda tyhle ty věci vyvážet mezi těma moderníma, komunitníma, vzdělávacíma a dalšíma službama, které samozřejmě jsou jako pro tu určitou skupinu potenciálních uživatelů i neuživatelů důležité a můžou vlastně přitáhnout je k těm knihovnám jako takovým, ale zároveň vlastně jak to vybalancovat teda k tomu, že po nás se ta práce s tím knižním fondem a to půjčování stále jako očekává, že to je jako jedna z našich hlavních činností. To znamená, neprotiřečí si tyhle ty myšlenky? Co o tom myslíte? Jak to vidíte? No, já jsem to úplně nemyslela. Myslím to skôr tak, že většina těch knihoven, které jsou v mém okolí, tam jsou naozaj taky starší lidé, kteří už nemají motivaci k tomu něco robit navíc. A že jsou v tom svém povolení už velmi frustrovaní a demotivovaní. A ani tam nie je tá vôľa niečo zmeniť. Viem, že ja keby som tam išla pracovať ako knihovnice, tak mojou náplňou práce bude iba požičiavanie tých kníh, čo je samozrejme v poriadku, ale ja by som tam chcela mať nejakú pridanú hodnotu. Ak by to malo byť knihovne, ktorá je taká, ako vy spomínate, proaktívna a s cieľom pozerať sa dopredu, tak určite áno, ale takých knihoven je v mojom okolí málo. A dostať sa tam pomerne ťažšie. Děkuji za názor, za odpověď. Já bych se ještě zeptal, když jste mluvil o těch výzkumech čtenářství a tak, tak byste čerpal konkrétně od kolegy profesora Králíčka, protože mi přijde, že PISA a vlastně i profesor Králíček uvádí, myslím, že jsme spíš v průměru čtenářství, že nejsme úplně jakoby, u nás to dohání, myslím, čtenáři starší generace, kde jich je víc, ale myslím, že v těch výzkumech pak to u těch to je mladší podpadání, že myslím, že jsme v půměru, ale jestli jsme jistý, jestli mě právě zajímalo, z jakého výzkumu jste čerpal. No, že nejznámý si jsou právě ty výzkumy, o kterých jste tady mluvil, který řeší náš chemický institut, zejména teda vy těchto s panem jako Trávničkem. Je to tak, jako bohužel prostě ty limity toho čtenářství jsou samozřejmě prostě jako generační. Já jsem jako spíš koukal se na nějakou jako dlouhodobější cyklu, na kterou jsem se jako načítal dříve. Ale znova říkám, já myslím, jako, že opravdu jako Češi jako čtenáři jsou jako velmi jako zajímavá jako skupina, ale souhlasím s tím, co tady říkáte, že začíná to být poměrně jako generačně vyhraněné. A je to taky o tom samozřejmě, jaká je pro tu mladší generaci konkurence toho trávení volného času, plus samozřejmě kolik toho volného času ta mladší generace má, do čeho je chce investovat. A podobně tak, jak o tom se bavíme my tady v rámci jako knihoven, tak když se třeba bavím já něco se Sokoly a s dalšími těmi zájmovými skupinami, tak jsou na tom jako podobně, jako že mají prostě pocit, že se ty mladí lidé prostě odlívají někam jinam a zajímalo mě teda asi kam to, jako vůbec teda asi velmi jako široká debata. Děkuji. Já myslím, že pan profesor Trávníček tam asi zmíníme nějaké ty důvody, že to je zajímavé, takže tam určitě děkuji za odpověď. Super, děkuji moc za diskuzi. Mě tady jenom hrozně zaujalo, vlastně teď, jak jste zmínil, že Češi jsou teda velcí čtenáři a proč to teda má souvislost s tou nízkou prestiží toho knihovnického povolání. A mě vlastně napadlo, jestli to teda není právě tím, že Češi jsou takový čtenáři a mají rádi ty knihy a mají vlastně zažitou tu představu knihovníka jako někoho, kdo půjčuje ty knihy a jsme právě zatížení právě tím tou představou těch knih a úplně nám to už nechává možná volný prostor na to, abychom přemýšleli o knihovníkovi v nějakém jiném kontextu, tak možná nevím, to zamýšlení otázka. Dobře, tak já myslím... To byla jako otázka, pardon, to byla otázka na mě, nebo otázka jako řečnická pro všechny? Otázka, to byla jenom, to byla spíš odpověď na vaše otázku, jak jste se ptal, proč si myslíme, že to tak je, jestli to není, že teď to neprotiřečí, tak mě vlastně napadlo, že vlastně možná to určitého pohledu dává asi smysl. Dobře, tak už se nám bohužel krátí čas, tak jestli má ještě někdo poslední dotaz, co bych chtěl položit? Nemám. Myslím, že ani v chatu už nic nemáme. Dobře, tak to se nám tady rozjela super debata nakonec. To jsem ani nečekala, tak to jsem moc ráda, že jsme se tak hezky popovídali. Já teda se omlouvám, jestli jsem vám nějak narušil koncept a vyprovokoval jsem tu debatu svými otázkami. Ne, já jsem moc ráda naopak.
Tak dobře, už se nám teda opravdu bohužel krátí čas, tak bych vám teda chtěla ještě jednou moc poděkovat. Bylo to opravdu zajímavé, tak jsme moc rádi, že jsme měli možnost si vás takhle poslechnout. A budeme teda netrpělivě očekávat a snad teda i pomáhat. Budeme teda očekávat, co z vašich plánů se zvládne zrealizovat pro naše Polce. A doufám, já můžu říct, že jsme určitě v kontaktu s dalšími vašimi kolegy. Pavla Mazáčová je velmi jako schopná a je členkou různých jako vyjednávacích skupin, například, jak jsem tady zmiňoval, mezi tím ministerstvem školství a ministerstvem kultury a rozhodně na tom intenzivně pracuje, protože já myslím, že to pole působnosti jako pro vás jako rozhodně se jako otvírá a samozřejmě známe jako další vaše kolegy a kolegyně a já si tedy jako vážím toho, co kabinet informační studia aktivnictví dělá a pokud budete mít nějakou ambici nám tady pomoct nebo s námi nějak spolupracovat, tak to vítám, ať už pro institucionální nebo osobní rovině každého z vás. Třeba někoho z vás, co tady sedíte, co jsem tady říkal, o čem jsme se bavili, zaujalo a řekněte si, a já se pojedu do té Národní knihovny do Prahy podívat a třeba vám pomůžu. Tak když budete mít takovouhle ambici, tak se tady rozhodně vítání a přijďte. Děkujeme. Tak ještě jednou děkujeme a naschledanou. Mějte se, díky, bylo mi potěšením, naschledanou. Naschledanou.